A jako dalšího řečníka bych ráda pozvala genového biologa z Cambridge, z Velké Británie, profesora pana Madana Tangavelu, a bude hovořit o jedné zemi a jednom světovém řádu zdraví. A už pro silnější a odolnější zdravotní Evropskou unii. Děkuji, budu se snažit využít svého času co nejefektivněji. Děkuji Tomáši, děkuji vám, pane profesore Špičáku, za představení. Když šla vaše prezentace, tak jsem si vyměňoval SMSky s panem Rakešem Švarmou, který se zabývá stejným tématem a používá jednu ingredienci a jednou z nich je kurkumin a rovněž používá dvě další formuly a jedná se o lístky a bosvílii, která má velmi inflamatorní charakteristiku. A tyto druhé léčby jsou nesmírně efektivní. A to vede k tématu mého příspěvku, který je Světový řád jedna země, jedno zdraví, tedy a už pro silnější a odolnější Evropskou zdravotní unii. Nebudu hovořit o genomové biologii, ale o zdravotní Evropské unii a o politicích, kteří používají zdroje a nakládají s nimi, tak by měli vědět, jak AIUSH systémy fungují. At the university, I'm based in Cambridge. I've been there for the last four decades. Poslední desetiletí pracuji v Cambridge. Toto je naše klinická škola. A když procházíte, tak uvidíte část portrétu Sira Keita Petersa. Je to velmi zajímavé a je tam velmi zajímavý vzkaz. Medicína by měla nyní prokázat svůj původ jako matka přírodních věd a pravdivost Hippokratova výroku. Tak, abychom poznali podstatu člověka, musíme poznat podstatu všech věcí. A věřím, že toto vše se do budoucna bude točit o poznání tohoto výroku, protože člověk je velice složitou bytostí. A je tady celá řada věcí, které je třeba chápat, ať už je to umění či věda. A o tom tedy celé AIUSH je. Je to tedy o té interakci člověka a životního prostředí. V roce 2009 v Itálii jsme měli úžasnou akci. Bylo to mnoho let. Bylo to před několika lety a v tom roce pan profesor Josephson dostal Nobelovu cenu za fyziku. A v té době se téma východní filozofie a západní vědy zabývaly problémy s objektivní filozofií a realitou, která je ústředním prvkem. Je třeba improvizovat. Detaily můžeme najít právě v tomto článku. Realita je příliš složitá na to, aby se dala obecně redukovat na vzorec. Which one? Sorry. Mm-hmm. Okay. Tak, který mám použít? Nope. It's not moving. Can somebody help? Máme problém s posouvání prezentace. Martin? Poprosím Martina. Apologies. Omlouvám se. Try again. No. You need to take my time off here. A teď byste mi měli přestat měřit čas. Stop the clock. Zastavte hodiny.
Okay. Let's go back. Okay, that's it. Is it was working? Thank you, Martin. Já, to funguje. Děkuji, Martine. Okay. Okay, it's working. Now, so I've talked about the relationship. Hovořil jsem o pochopení přírody, které jediné vede k pochopení člověka. Bez toho to nefunguje. A tady nám určité vedení podává čínský systém. Shape and form of a World Health Organization. A je to to, čím se zabývá globální centrum WHO pro tradiční medicínu. To centrum se nachází v Gujarátu a WHO se těmito otázkami rovněž začíná zabývat. Je tady celá řada postupů, pro která již existují důkazy v oblasti EBM. Unfortunate, and I don't know how to solve this. I'm not trying to solve it either. But what the ale co udělala tato organizace, je identifikování několika oblastí a postupy, které jsou velmi důležité. To je Indie, která dodává ajurvédu a jogu. Afrika nabízí další léčebné postupy. A v Evropě, jak již řekla Nora, je to naturopatie, homeopatie, které jsou uznávány jako součást těchto systémů. Federico, vy jste tuto oblast také zmínil. Ano, je to i v Itálii. Podívejme se na další oblasti. První summit se konal v Gujarátu v Indii a byl zveřejněn manifest. A bohužel jsem našel jsem tam celou řadu mezer, které je zapotřeba zaplnit a tyto nedostatky byly identifikovány a bude se na nich dále pracovat a bude se pracovat na tom, jakým způsobem je přemostit. Tady nemůžeme pokračovat v té myšlence, že jenom bojujeme proti nemocem. Je třeba podporovat zdraví. To je tedy ta správná definice. To je ten správná formulace. Udržování zdraví. Každý den jsme o den starší. Prevence nemocí, je tady celá řada praktik a umožňovat nové způsoby léčby. A to je oblast dalších metod TCIM. Pro celou řadu z vás, kteří jste neslyšeli o Evropské zdravotní unii, je to velmi nový termín, který začíná být používán politiky a velmi se vyvíjí na denní bázi. A byly identifikovány 4 klíčové akce, oblasti. Je to připravenost k řešení krizí. Bylo to odstartováním řešení covidové krize. Je to hrozný termín, ale je to důležité samozřejmě, protože například duševní zdraví je velkou problematikou. Samozřejmě léčba rakoviny je stále velkým tématem a pak řešení farmaceutické legislativy. Lidé cítí, že farmaceutický průmysl se ubírá chybným směrem a je to třeba nějakým způsobem napravit. Lepší chránění zdraví našich občanů. Je třeba vybavit EU a její státy, členské státy k lepší prevenci. A je třeba zlepšit odolnost evropského zdravotního systému. Podívejme se na fakta a čísla o
životě v Evropské unii, v Evropě, v Evropské unii žije 448 milionů lidí. Indie, nejzaliděnější stát, má v tuto chvíli přes miliardu obyvatel. A to vše je již velmi odlišné. Nicméně, když to propojíme, tak jsme schopni se mnoho naučit. Podívejme se ještě na nějaká další čísla. Jsme v Evropě. Je třeba si tato čísla uvědomit. Nejlidnatější zemí v Evropě je Německo. Uttar Pradesh v centrální Indii má obyvatel ještě mnohem víc a nahlížejí na zdravotní problémy jiným způsobem. Například v České republice žije 10 milionů obyvatel. Používáme stejné fráze, ale ty výzvy jsou velmi odlišné právě v souvislosti s hustotou obyvatelstva. Stella Kyriakides, která je komisařkou zdraví v Rakousku, představila Rakouskému institutu pro národní veřejné zdraví. A hovořila na této příležitosti o novém konceptu a nové generaci EU. Je to velmi důležitá oblast. Katarína již hovořila o školách a to, co by se mělo odhrávat v oblasti, vzdělávání. A vidíte na levé straně ty nejdůležitější domény, tedy to má být to, co má být zelené, digitální, zdravé, silné a má tady být rovný přístup k péči. To jsou slova, která jsou bohužel velmi trendová, velmi moderní a někde trochu zneužívána. A odehrává se tady celá řada dialogů v členských státech EU a v Bruselu. Další generace by se měla zabývat něčím, co bude víc, než je pouhý plán obnovy. Federico, vy víte, co se děje v Bruselu a víte, jak je to náročné, kdy zhruba bilion euro byl alokován k tomuto programu a chtěli bychom vědět, jakým způsobem je to alokováni. A je o tom třeba hovořit a dotýkat se těchto čísel. Podívejme se teď na národní úroveň Rakouska a jsou to materiály Rakouského národního institutu veřejného zdraví, kde vznikla centra pro podporu zdraví. Je to velmi důležité téma. Jsou to tedy centra podpory zdraví a ano. Now, I touched on. Dotknul jsem se již v horizontu Evropa farmaceutického průmyslu a tady bychom se měli podívat na čísla zaměstnanců farmaceutického průmyslu. Co se stane, když lidé přejdou na TCIM, lidé pracující ve farmaceutickém průmyslu, tisíce lidí přijde o svá zaměstnání. Je třeba být velmi citlivý. Nechceme tyto lidi připravit o práci, samozřejmě, ale je třeba hovořit o tom, jak přeformulovat narrativ v této oblasti. Jedná se o velmi staré způsoby
léčby a je třeba najít jiný způsob, jak komunikovat věci, najít jiný jazyk. Zde vidíte velmi dlouhý seznam léků, které vydělávají největší objem peněz. Je to 10 léčiv. Jedná se o částku 92 miliard. A slavíme v tuto chvíli objevení DNA a od té doby se odehrálo nesmírně mnoho, kdy po 20 letech byl názor na DNA mírně reformulován, kdy bylo objeveno, že každý genom je trochu rozmanitější, než jsme si původně mysleli. Nicméně poznání genomu je zabudováno ve starých ajurvédských textech již po tisíce let, a kde nám říkají, že každý jednotlivec je jiný. Je to jako malba, které nám ukazovala Izabela. Je skutečně se ponořit hlouběji do vědy a pak najednou vidíte něco, co vypadá jako umění. Mohli byste si to dát někam na zeď jako obraz. Je tedy skutečně zapotřebí změnit narrativ. A univerzita v Edinburghu přišla s velmi zajímavou studií a poskytla důkazy v oblasti používání velmi jednoduchého způsobu léčby, a tím je kloktání a výplachu nosu. A tento velmi jednoduchý způsob vám pomůže v prevenci respiračních chorob a například covidu. Jak je možné, že toto se neučíme? Proč neučíme naše děti podobně, tak jak je učíme čistit si zuby, si vyplachovat dutinu ústní a dutinu nosní? Kristýna provází výzkum v oblasti lidského mikrobiomu. Je škoda, že nejsme ani vytvořit určitou politiku, která by tyto informace nějakým způsobem publikovala a propagovala. Není to řešeno v žádných databázích. Opět se vrátím do Rakouska. Tady vidíme tady obrázek z Grazu. Jsou to informace z univerzit, mikrobiom horních cest dýchacích ve zdraví a nemoci. Když se podíváme na efekt nosního mikrobiomu na čichové funkce, podívejme se na systém NALT, tedy nosohltanu, který je propojen s lymfatickou tkání, a vidíme, jak se odehrává dysbioza. Slyšeli jsme dysbiozu ve střevech a tady se děje něco podobného a to dává určitou větší náchylnost k proniknutí virů. A to je věc, která by se opět měla dostat do zdravotních politik. Doufám, že to je něco, co Federico vezme do dalších jednání na politické úrovni. Jak funguje tato biochemie? Je tady serotonin, melatonin. Je to součást mozku, kde
kde může probíhat zánět. Podílí se na tom mikrofágy. To je začátek zánětlivého procesu. V indických systémech používáme tento lék, který vidíte na slajdu. Jedná se o velmi jednoduchý olej, který byl používán po celá tisíciletí. Rutině jako běžně používaný prostředek. A tento prostředek vám umožní větší odolnost vůči virům. A je to aplikováno lokálně. Nicméně v jiných částech světa se používají další prostředky. Používá se rovněž funguje tady zde podobná logika jako prevence střevních zánětů. Je to tady něco, co tady existuje velmi dávno, ale stále není plně využíváno. A již Amjit a další naši kolegové zmínili tedy extrakty z rostlin a jedná se studie, kterou iniciovali občané. Something is happening at the level of the people. Skutečně to byli občané, kteří to inicializovali. Zde vláda nehrála až tak velkou roli. Víme o velmi komplikovaném problému, kterým je dlouhý COVID. Je velmi individuální a je z tohoto důvodu zapotřebí každého jednotlivce i léčit trochu jiným způsobem. Podívejme se tedy na léčbu, která je používána po celá tisíciletí. A najednou vidíme, že je tady určitá mezera mezi tím, co my tady v Evropě děláme. Máme pořád velmi starý způsob produkování léčiv. Je zapotřebí, aby tady proběhla určitá revoluce, aby léky mohly být produkovány jiným způsobem. Když se podíváme, co je zcela normální v ajurvédských systému, co může vypadat trochu ezoterně, naopak může být řešením pro léčbu hypotalamického zánětu. Marma body, které existují v těle, které velmi korelují s akupunkturními body v čínské medicíně. Tak tímto způsobem skutečně lze dosáhnout vynikajících terapeutických výsledků. Máme tady pana profesora Benariho, jak používat Marma body a jak získat reakci. A zde tedy otevřít dialog a vyučovat lidi, aby byli schopni žít zdravější život. India v tuto chvíli má roli, že vede teda G20 a bude se přesouvat tato rola do Brazílie a cítím, že je tady určité politické propojení mezi Indií a Brazílií. I zde jsou velmi tradiční způsoby léčby a dotkněte jsme se určitého sociálního problému. V Brazílii zde tady máme projekt pro vězně, který se snaží napomáhat vězňům, aby žili lépe. Kdy vězni jsou vyučováni jágu a masáže. Je tady zajímavé, že stejný protokol, kterému jsou vyučovány děti po celém světě, byl zde představen vězňům. Je skutečně ty staré postupy nabídnout i velmi novým způsobem života.
and showing that different people might have to be handled differently. Různí lidé potřebují různý způsob zacházení. Když se podíváme na jogu, tady z WHO máme již i dokonce aplikaci pro jogu, která vám umožní se o ní více dozvědět a jak se můžeme propojit a jak si můžeme umožnit posílení mozku. A můžete tady mít terapeutické sezení v oblasti jógy a Federico, a rád bych tady zmínil opět Itálii, která dělá úžasnou věc. Je tady opět propojení s Orientem. Je to propojení až k Marku Polovi. A je tady úžasná studie, o které vím velmi málo lidí. Jmenuje se Sanskrtský efekt. Jedná se o partnerství Indie a Trenta pro pokročilý výzkum a lidé, kteří jsou schopni recitovat mantry a jsou schopni se naučit tyto mantry a podívejme se na mozkovou strukturu. Very interesting changes. A najednou zjistíte, že v mozku se odehrávají velmi zajímavé změny. Citováním, tedy přeříkáváním těchto manter, tedy tento zvyk zvyšuje mozkovou plasticitu. Takže přeříkávání manter v podstatě je určitou prevencí neurogenerativních chorob. To je něco, o čem se nikde nemluví. Nevím, proč. Now, I dwell on this, so come to the last part, 4 minutes. A dostávám se na k poslední části své prezentace. Zdraví se liší od zdravotní péče. Když hovoříme o zdraví, Federico, zdraví se liší od zdravotní péče. Velmi hezky to zaznělo ve zprávě ze Salusu. Toto je něco, co bychom si měli uvědomit. Jsou zde skutečně velké rozdíly. Indie je v tomto vedoucí zemí v oddělení. A tady ano, se dozvídáme, že je tady velké propojení mezi zdravím zvířat, zdravím lidí a zdraví životního prostředí. A je zapotřebí toto interpretovat i v Bruselu. Jakým směrem se ubíráme? Vím, že toto je velmi sebevědomý výrok. Jedna země, jeden světový řád zdraví. I don't want to elaborate on this, but I hope most of you will understand what. Věřím, že celá řada z vás pochopí, co tím myslím. Zdravotní péče drží zdraví jako vězně. A je třeba se zbavit těchto pout. A to je, myslím, message naší konference. Jak pochopíme fungování lidského těla. A Indie usiluje o něco, čemu se říká diplomacie Ayush, kdy se snaží převádět informace těch starých systémů do moderního pochopení. Podívejme se na obrázek pana Sydney Brennera, který stál za dekodováním lidského genomu. A když se podívám na Ayurvedu a Ayush systémy, možná, že to je ten nový jazyk. Možná bych měl biologii naučit novému jazyku, ale rovněž i lékaře a další učitele bych měl v této věci povzdělat. Máme tady dvě osy, komplementární a integrované medicíny v globálních dialozích o zdraví. Ta horizontální je oblast, kde potřebujeme dialog. Nicméně pro mě je nejzajímavějším ten levý horní
segment. A je tady ještě jedna lekce, kterou nám dal John Hewlings Jackson, který byl velmi důležitý anglický neurolog, který byl... Trvá 50 let získat špatnou myšlenku z medicíny a 100 let ji dostat zpátky. Jaké jsou příležitosti v oblasti zdravotní péče? V Itálii, v Sorrentu se odehrála akce, kdy došlo k reportování klinických studií v Sorrentu tedy. A tyto zprávy by měly být publikovány po celém světě, protože otvírají nový dialog. Dostáváme se k tomu, čemu říkám pátá průmyslová revoluce a čtvrtá globalizace. Již se zboží nepřesouvá z místa na místo v takové míře, jako tomu bylo v minulosti, ale je tady obrovský posun v přesouvání dat, informací. Je třeba, aby se lidé dozvěděli o projektech Kataríny, o projektech Federika, o projektu Izabely ohledně umění. Je tady jazykový problém. Je tady určitý jazykový paradox. Je tady obrovský problém v této oblasti, v oblasti komunikace. Velmi mám rád výrok profesora Wolfganga Wagnera. Jeho dcera byla ministryní v Rakousku a veřejný diskurs činí z vědy více než a zároveň méně než ořezanou verzi originálu. Kdybyste si měli usednout je tady určitý, to, co lidé dostávají, je něco jako hamburger místo původní svíčkové. To je vše z mé strany. Děkuji vám. Thank you, Dr. Tangavelu. Děkuji, doktore Tangavelu, za to, že jste nám osvětlil tolik témat. A hovořil jste o tolika preventivních opatření z vlastní zkušenosti. Byl to opravdu úžasný příspěvek do debaty.